Diváky, Tome, prosím tě, tam u té nádrže, udělejte tam místo. A holky, pojďme na toho. Jardo! Tady! Jardo! Odvodní mašinu! Postartováno! Ano! Dem! Zase řekla mačina, to už bylo. Takže tady je trošku smolit, jako bylo to rozjeto dobře, bohužel technika zklamala, víme o těch problémech, budeme je řešit, je to škoda, ale nedá se nic dělat, o tom to je. Je to o přípravě, takže tento čas nebude moc dobrý.